Postavit dům z cihel porotérm zvládnete sami. Pojďte se podívat, jak jednoduché je uložení překladů na jednovrstvé zdivo spálených cihel porotérm. Minule jsme si ukázali, jak uložit překlady univerzální roletovo-žaluziové schránky porotérm KP Vario Uni v délce 100 až 175 cm. Nyní si představíme delší překlady v délce 200 až 350 cm. Největším rozdílem a současně výhodou oproti menší variantě je možnost překlenutí větších otvorů. A jaké jsou jejich největší přednosti? Pro osazení nepotřebujete jeřáb ani jinou manipulační techniku. Instalaci zvládnete jednoduše ve dvou. Jsou vhodné pro moderní velkoformátová okna, zabraňují přehřívání interiéru domu a poskytují příjemné vnitřní klima. Spolu se správně navrženou stínící technikou nahradí klimatizační jednotky. Dále umožňují regulovat intenzitu osvětlení uvnitř objektu. Co budeme potřebovat pro jejich montáž, právě vidíte. Nezapomeňte, že nosné překlady musí mít příslušnou délku a být v počtu odpovídajícímu tloušťce stěny. A nyní k postupu. Nejprve provedeme veškeré kroky od kontroly rovinnosti zdiva, podmaltování překladů, až po uložení schránky porotérm Vario Uni do maltového lože, jak je už známe z minulých videí. Pozor! Univerzální schránka porotérm Vario Uni není nosná a je nutné nad ní instalovat nosný překlad porotérm KP7 z vnější strany. Převezme zatížení z následných konstrukcí. Zároveň tvoří ukončení zdiva a nahrazuje takzvanou věncovou cihlu v místě překladu. Po instalaci schránky porotérm Vario Uni se na vnitřní líc zdiva osazuje nosná část překladu, keramobetonový díl porotérm KP Vario, a urovná se. Po osazení schránky porotérm Vario Uni a nosného keramobetonového dílu porotérm KP Vario ve větší délce vznikne v závislosti na tloušťce zdiva mezera. Tu vyplníme tepelným izolantem vhodné tloušťky, ale vždy tak, aby zůstal prostor pro probetonování v tloušťce 60 mm. To je výrazná odlišnost oproti kratší variantě překladu. Za překlad porotérm KP7 osadíme tepelný izolant věnce a na ještě viditelnou plochu horní části schránky porotérm Vario Uni uložíme izolant XPS v tloušťce 80 mm. Páru mezi překladem porotérm KP Vario a zdivem vyplníme tepelně izolační maltou. Pro vyplnění mezery mezi nosným překladem porotérm KP Vario a schránkou porotérm Vario Uni je potřeba zhotovit jednoduché dřevěné bednění. Zároveň je potřeba zajistit schránku porotérm Vario Uni proti vybočení při betonáži pomocí truhlářských svorek a fošny. Ze spodní strany překladu je mezera minimální šíře 60 mm, která se při provádění stropní konstrukce nebo železobetonového věnce prolije betonem. Překlad tak získá svou finální pevnost. Z vnějšího líce zdiva mezi schránkou porotérm Vario Uni a překladem porotérm KP7, který je umístěn nad ní, vznikne 10 mm mezera. Ta se vyplňuje trvale pružnou hmotou těsně před omítáním zdiva. Pro tuto chvíli máme hotovo. Viděli jste, že montáž kompletní sestavy porotérm KP Vario Uni v delší variantě 200 až 350 cm je snadná. Zvládnete ji i bez manipulační techniky přímo na stavbě. Podívejte se na naše další videa.